Papírové odpady je v některých případech možné recyklovat až 9x. Recyklovaný papír se používá na výrobu obalů, novin nebo letáků. Úplně na začátku celého procesu získání druhotných surovin je ale kvalitní třídění odpadů. I malé množství nežádoucích příměsí může zbytečně znehodnotit tuny surovin. Bez vás a vaší dobré vůle se to neobejde. Proto je dobré vědět, jak správně třídit odpad, abychom to nedělali zbytečně. Jak probíhá recyklace papíru? Podle norem se třídí na zhruba 50 skupin materiálů, jako jsou noviny, časopisy, kancelářský papír, vlnitá lepenka nebo ořezy papíru. I přes vysokou míru využívání moderní techniky a technologií se na třídících linkách nedá obejít bez ruční práce. A věřte, že pro pracovníky není nic příjemného nalézat ve směsích papíru zkažené potraviny, použité hygienické pomůcky a další nepřípustné složky komunálních odpadů. Co tedy patří do separační nádoby na papír? Noviny, letáky, časopisy, kartonové obaly, vícevrstvá papírová lepenka, kancelářské papíry a balící papíry. Naopak, do modré nádoby nikdy nevhazujte papír znečištěný barvami, minerálními oleji či jinými nebezpečnými látkami. Vytříděný papír se v provozovnách lisuje do balíků. Stojíme u balíku s lisovaným papírem. Tento jeden balík váží až 500 kg. Balíky vytříděného papíru podle technických podmínek putují do papíren nejenom v České republice, ale po celé Evropě. Ze sběrového papíru se vyrábí 100% nový papír, anebo se přidává do směsí vždy podle úrovně technologie jednotlivých papíren. Tříděním odpadů můžete ovlivnit životní prostředí víc, než si myslíte. 50 kg sběrového papíru nahradí jeden strom. Jedna tuna recyklovaného papíru může ušetřit 1850 kg dřeva a 109 000 litrů čisté vody. Každé zlepšení v této oblasti proto jen vítáme a děkujeme všem, kteří třídí odpad pečlivě.